Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další díl z naší série Euro Truck Simulator 2. Začínáme netradičně tady na startovacím panelu. Je tady totiž nová verze 1.47, tak bych vám chtěl ukázat, co je tady nového. Je tady nový tlačítko vpravo dole. Na to, když kliknete, tak se vám zobrazí novinky ve verzi, kterou si tady zobrazíte. Takže verze 1.47 přidává, nebo jak tady máme napsaný, tak upravuje nějaký města v Německu. Uneven Service Simulation, to znamená, že máte takové nerovnosti na silnici, které jsou teďka nepravidelné, jsou prostě náhodné nerovnosti, furt to tak ten kamion jsem viděl na videu, tak houpe, pořád se nějak jako třepe. Jo, že už to není, že jedete po dokonalé hladké silnici, což je super. Máme tady, můžete si koupit novou cisternu na benzín nebo naftu. Pak tady máme ten návěs pro přepravu zvěře. Pak tady máme velkou věc, a to je adaptivní tempomat a nouzové brzdění. To je super, to si zapneme, ukážeme si to, musíme si totiž zapnout tady tu funkci v meníčku. Pak tady máme nějaký nový intra pro takový ty úvodní videa nebo úvodní obrazovky pro nějaký města na DLC Road to Black Sea. Tak tady máme nějaký zvuky nový, vidím, jo, vidím, že tam byly přepracované zvuky, to o tom jsem četl, ale nevím přesně jak. Máme tady velký vylepšení výkonu. Někdy jsem viděl, že až dvojnásobný FPS by měly být zejména v noci nebo ve špatném počasí, když třeba prší a tak dále. A pak nějaký menší věci, co se týče meníčka. Tak, takže my už ale to nebudeme okecávat a jdeme se podívat do nastavení na ten adaptivní tempomat. Tak je tu ještě jedna novinka, na kterou jsem zapomněl. Když například updateujete hru na novější verzi, nebo třeba si nainstalujete do hry, nebo odinstalujete ze hry nějakou modifikaci, tak se vám zobrazí tahle nabídka pro rychlé cestování a můžete, dřív jste se vlastně automaticky teleportovali do vaší garáže, ale teďka můžete se teleportovat do jakéhokoliv hlavního města a jak tady vidíme, tak nám tady vyskočí tabulka, byla zjištěna úprava hry, aby se zvyhnul problém s kompatibilitou bla bla bla, můžeš jako přemístit tahač na bezpečné místo. Pro pokračování vyber destinaci rychlého cestování. Takže to je úplně super, my jsme byli tady a můžeme teoreticky tady zůstat, ale já bych toho možná trošku využil, i když je to takový vochcaný, řekněme, ale já bych se přesunul tady do bary, ať to máme trošku blíž, protože už chceme tady přejet dál do toho, do té Itálie. Takže takhle jsme se přesunuli, dáme tady teda nastavení a podíváme se na ty nové funkce, mělo by to být tady pod záložkou hra. A asi teda já to budu muset najít, ale mělo by to být tady. Vidíme adaptivní tempomat, můžete si nastavit vzdálenost 20, 30 nebo 40 metrů. Já bych si dal ten asi 40 metrů, když dáme 30 metrů. A máme tady ještě systém nouzového brzdění, pouze vozidla, kompletní detekce. Dal bych, že to bude reagovat teda předpokládám pouze na vozidla. Tak jo, takže my si rovnou můžeme vybrat nějakou zakázku. Máme tady teda to bary. My asi budeme muset, já se asi budu muset akorát teda do toho tahače, ať se mě objeví jakoby to město a hned za chvilku se podíváme na výběr nákladů. Tak, já jsem tady musel kousek popojet, aby jsme si mohli zpřístupnit nabídku pro náklady, takže se podíváme. Jsme teda tady v tom bari, myslím, že jsme skončili v té peskaře, ale to už bohužel nějak nebudeme úplně protahovat. Dneska bych se víc posunul, asi prostě už rovnou pojedeme tady na ty ostrovy. Podíváme se, a tak to je úplně super, ale 600 korun za kilometr. Více jak 600 korun, máme to jenom sice 288 kilometrů, takže bychom potom ještě mohli vzít teoreticky jednu zakázku, ať dneska to je takový živější.
Takže určitě dáme tady tohle, takže si to rovnou hodíme do navigačky. Jinak tady vidíte náš krásně upravený trak. Moc tam toho teda není, jo, ale minimálně ty světla dělají za mě jako velkou parádu, takže to jsem fakt rád, že jsme to takhle upravili. Tak, jak to máme daleko? No, kousek si zajedem, ale jenom kousíček. Tak, OK. Takže jedeme pro návěs. Jak jsme na tom s naftou? No, možná bychom mohli teda natankovat, když už jsme u benzinky. My to potom neřešíme. Tak rychle natankujeme. Cena nafty 44 korun. Ty jo, tak to je docela drahý. Nevím, jestli pořád nafta je drahá v Itálii, protože u nás už ta nafta stojí míň. Už to trošku vrací do normálu. Tak, natankovaný máme, takže se tady se dáme teda doleva. Zákaz odbočení doleva tady není, takže asi můžem. Tak, super. Tady taky nic. Tak. Tak, máme to teda 20 km k návěsu, takže abych zbytečně nezdržoval video, tak bych tady tuhle část zrychlil a ozvu se zase u návěsu. So stand strong, stand tall, stay up, don't fall. Give it everything you own. No fears, no loss, just fight, no loss, push yourself. Tak, takže my už dojíždíme hezky k nakládce. Tak, tady hezky teda za ten retarder. A mrkneme se na to. Tak, co tady pro nás máte? Ty jo, je pravda, proč jsem nevzal externí zakázku odsaď? Ty jo, nejsem moc chytrý. Tak se tady podíváme teda rovnou. Já jsem úplně blbej. No tak dobrý, tak 616 korun za kilometr. 500 kilometrů jízdy hezky. No tak to je úplně boží. 27 tun, s tím bude mít maličko problém, ale to asi jako dáme, ne? Ty jo, tak tohle je hustý, to jo. Za 100 kilometrů 107 tisíc. Nic, dáme asi tohle. Tady teda. Tohle je fakt těžký, ale. Hele, dáme tohle. Dostaneme za to jako víc, protože ujedeme aj víc, o 50 kilometrů, ale je to jenom 9 tun, to je úplně v pohodě a dostaneme se hezky až na vrch. Pak budeme muset se trošku dolů. No nic, bereme tuhle zakázku, takže bereme hračky. A jedeme do Calvi, to už je ve Francii. Já teda upřímně nevím ani, jak se ty ostrovy upřímně jmenujou. Já si to musím nějak zjistit, protože já jsem jako v zeměpisu úplně blbej. Jo, to jako nebudu lhát, jo. Tak, my se tady teda dáme tady na návěs. OK. Tak, tenhle je náš, paráda. Tak, zacouvem. Tak, trefit se hezky natočnu. By mohlo vyjít, co? Super. Tak, připojíme. No a můžeme vyrazit. Tak. Máme to teda nějakých 550 km po silnici plus něco trajektem. Teď jsem si uvědomil, že to je vlastně naše, ale
ale co dělám, naše premiéra, co se týče trajektu, takže úplně paráda. Tak, teď pomaličku, a tady jsem si najel, a dobrý, to vyjde. Ještě se tady podíváme hezky, jak funguje ta zadní natáčecí náprava. Ono to jako fakt, moc se to nezdá, jo, ale ono to tomu návěsu fakt hodně pomáhá. Když je hlavně takhle zadní natáčecí náprava, tady u toho klasického návěsu. Nebo u jakýhokoliv návěsu. Jo, vidíte, jak to hezky vykrouží ta náprava, to je super. Tak to aj pomáhá jako opotřebení pneumatik na tom návěsu. Takže to vlastně šetří peníze. Za mě je to super věc, no. Tyjo, jak to s těma 9 tunama jede dobře? Mě vůbec nenapadlo se podívat na ty externí zakázky. Přitom chci brát hlavně tady ty zakázky, protože se mě to hezky zapisuje do toho World of Trucks, takže... Nevím, proč jsem tu zakázku, proč jsem se na to nepodíval hned. Ale nevadí, dojeli jsme do fabriky a... Nebo na nakládku a... Ještě jsem si na to vzpomněl. Tak, ale hezky se nám stmívá, takže pojedeme v noci. Já teda potom tady si na sebe, asi sice uvidíte, neuvidíte vlastně skoro nic na té kameře, ale aby to tak nebylo do očí ta kamera, když pojedeme v noci, tak já si zasnu i světlo za sebou a bude svítit jenom takový decentní světlo, co mám za monitorem. Když uvidím ještě. Protože zase, aby to nebylo moc tmavý, vy byste z toho fakt nic moc neměli. Tak, parádička. Tady se potřebujeme dostat na tu rychlostku. No ale jede to fakt pěkně, tyjo. Když máme těch 9 tun. No a takhle si myslím, že ta 500 by jela prostě s většinou jako těch nákladů, no. Tak opatrně na ty prudký zatáčky. Ale daří se nám, super. Ale. Tak, jedeme. Ani nevím, jak dlouho teďka pojedeme, nebo jak daleko teď jedeme na ten trajekt. Ještě se schválně podívám rychle na mapku, ale ono to bude chvilku trvat, no. A to není tak dlouho. No tady potom to bude chvilku trvat, ale tady jsou taky dálnice a tady nahoře už dálnice nejsou, tady pojedeme hezky po venkově a to už je teda Francie, tyjo, já se musím podívat, jak se ty ostrovy jmenujou. Já se podívám hned, vím, že by to, no, teď nevím, jestli jsem vám přepl pohled nebo ne. Tady vidíte i kameru. Já se podívám hned, vím, že bych jako neměl, jo. Ale to jako chvilku přežijeme. Tak, pojedeme už pomaličku. Jasně, Sardinia, Korsika. Aha. No jo, tak řeknu, ne. A jedeme tady doleva. Tak. Takže pojedeme vlastně skrz, dá se říct, skoro celou Sardinii. A pak na Korziku. OK. Zajímavý, dobře. Tak já jsem se aspoň poučil. Ale člověk takhle poznává prostě tu Evropu, jo, v Eurotracku, takže... Jestli jste už viděli ATSka, moje první video z American Truck Simulatoru, tak tam to jako nebude pomoc lepší, jo, v té sérii, protože jako v Americe to...
Já vím, kde je Los Angeles, vím, kde je New York a jako tím asi skoro končím, jo, takže... Takže tam to bude jako velmi zajímavý, co se týče orientace. Ještě, že tam máme ty navigace, že jo? A tady teďka můžeme vidět, nám pohupuje ten kamion. To už jsou vlastně ty hrbolky na té silnici, jak jsme si říkali, že přidává ten update. Takže to takhle prostě různě pohupuje. Podíváme se ještě zvenku, jestli to... To asi taky půjde vidět, že jo? Jasně, prostě furt to nějak tak poskakuje. Ono totiž jako jak říkám, no, tak v reálu taky nemáte prostě nikde, že jo, dokonale rovný silnice, hlavně ne u nás, takže takhle vidíte, že to je docela jako reálný, bych řekl. Za mě to je fajn teda. A můžete si to snížit, to jsme na to zapomněli se v tom nastavení na to podívat, ale to nevadí, to už nebudeme řešit. Můžete si to snížit, tu intenzitu, anebo zvýšit, jo. A to, když jsem viděl teda na max, tak to už je asi hodně. Ale to hlavně přijde jako super. A jako ona je teda pravda, že samozřejmě ono to takhle není všude, že jo, ve světě. Takže řekl bych, že v Německu to bude minimální, ale třeba u nás nebo na Slovensku, tak to asi bude o trochu větší tady právě tady ty nerovnosti, tady ty příčné nerovnosti. A škoda, že to právě třeba to jednou udělej, podle regionu, podle toho, jak třeba bude aj vypadat textura silnice, tak to bude podle toho udělaný. Netuším. Ale teď je to takhle, jestli to můžete vlastně zmenšit nebo zvětšit. Možná bych si to dal maličko míň, já se teda podívám. Nechci jako zdržovat tu jízdu, jo, ale podívám se, kde pak to můžeme mít. Nastavení hry, nastavení tahače. Simulace nerovného povrchu, to bude ono. Tak si to trošku snížíme. Ono to bylo tak v té polovině, defaultně nastavený. Jo, tak se to prostě pohupuje, ale není to už tak hrozný. Ono totiž přece jenom v té vysoké rychlosti to šlo už docela poznat. Já musím říct, co mě chybí tady v tom traku, tak je to ambientní podsvícení. To osvětlení teda. To bylo úplně parádní. Samozřejmě do všech kamionů jsem si to dal, nebo do všech Scanii. Já teda doufám, že vám nevadí, že máme Scaniu. Ale já prostě Scaniu odjakživa miluju. A úplně se těším, až budeme mít tu kariéru trošku rozjetou, tak si myslím, že to je autor, takhle se jmenuje. Royal. R-J-L. Tak si od něho stáhnu vlastně modifikace na starší Scaniu, což je Scania Streamline, prostě starší R-kový Scania. Tak to si stáhnu a na to se fakt těším, protože tam si přidám úplně úžasný osmivalcový zvuk. Vždycky jsem měl tady ty sound módy. A tady dám blinker doleva, tady trošku vyčuhuju, nějaká nehoda. A my tady ten nadměr asi předjedem, ale musíme počkat, teď nás trošku zpomalilo to auto. Tak, předjedem nadměr. To taky nebývalo ve hře, taky neměli ty majáky zaplý a vlastně oni ty majáky tam nebývali vůbec, ježiš, teď to já nechci kecat, ale dřív prostě oni neblikali, no. Už asi můžem. Ty ono, dálkový taky svítí parádně. To je prostě super. Ty ledkový světla vypadají fakt, já mám úplně rád na ledkových světlech to hezky to bílý zbarvení, jo. Já vlastně svý osobní auto v reálu tak mám trojkovou oktávku po faceliftu a ta má taky už ledkový světla. A sice to nejsou nejlepší ledkový světla na světě, ale za mě úplně super, protože jsou prostě bílý a mě ta barva, a ty jedeš rychle, a mě ta barva úplně vyhovuje, jo.
Tak šup. Pán s karavanem jede pomaličku. Co je? To bylo na tyto nouzové brzdění. Protože já jsem nezabrzdil. Ale když jsem byl vedle něho. No tak to úplně nefunguje, tak jak jsem si teda představoval. No teď už nenaberem rychlost, jo. A teď jsem byl vedle něho, teď jsem mu už nezasahoval do pruhu, ne? To bylo teda zajímavý. Se podívám, jaká je jízdní doba, jak dlouho pojedem. Pojedem... No bude nám to teda dohromady trvat 23 hodin. OK, já jenom teďka udělám střih a vypnu teda světlo tady u mě v pokoju a... ať je to takový asi příjemnější ta kamera. Takže chviličku. Tak pravděpodobně asi teď už nevidíte teda na volant, ale... je to takový příjemnější podle mě i pro to video, nebo je to tam tak být do očí ta kamera. A upřímně pro mě je to taky takový příjemnější. Chtěl by to nějaký osvětlení na tu, já totiž používám Elgato webkameru. Elgato webcam. A nemám zatím žádnej nějaký ten ring light nebo něco takového, jo, to osvětlení, takže budu muset asi něco sehnat, aby to hezky osvětlilo ten volant. Takhle. Já ring light mám malej, jo, jsem ho jako zkusil, že když aj třeba budu streamovat, mám ho vlastně nad monitorem, sakra, vůbec úplně se mě pletou slova, mám ho nad monitorem, ale nemám ho jak přichytit k tomu stativu, který mám na tu webkameru, kterou natáčím tady ten volant. A musím to tam nějak přidělat, protože někdy by se hodilo prostě mít takhle jenom hezky přítmí na té kameře. Jo, protože nemusím mít aspoň furt rozsvícený to velký světlo tady v pokoju. No, musím to nějak vymyslet. Takže snad nevadí, že teďka, když bude noc a pojedeme nějakou dobu v noci, takže budeme mít hezky takhle tmu, no. No totiž jak nasedneme na ten trajekt, jak najedeme na ten trajekt, tak zase bude den, takže pak zase rozsvítím, no. A něco uvidíte z toho volantu. Tak, ale už dost kecání, tady bychom si zase měli dát pozor. A nemusíme, tady tenhle pruh taky je na telepás. Ty jsi nám tam trošku vjel a OK, my taky budeme muset doprava. Ten nás pustí. Vypadá to, že jo, my tady budeme muset sjet. My už asi za chvilku budeme, aha, tak to jsem to světlo zhasl docela dlouho, no, protože my už jsme v Neapolu. A pozor tady. A tady vlastně musíme teďka se nalodit na trajekt. Tak, pojedem tady pomalejc, protože to tady neznáme a je tma. Tankovat nepotřebujeme, to jsme tankovali. Tak, tady na kruháču druhý sjezd hezky. Když ta hra vypadá v noci tak dobře, ty jo.
prostě všude ty světla, ještě ta osvětlená kabina, to je prostě masakr. Fakt jako SC software, good job, fakt jako jo, ta hra je úplně skvělá. Ta hra je prostě úplně skvělá. Tak, tady nebudeme sjíždět na centrum. Tady máme takový hezký nadjezd, jo. Tak, tady nám trošku pomůže retarder. Tak a my už teda musíme tady zatočit. A ono je to jedno, ještě můžeme jet dál. Nevím, proč mě to upřímně nežene ještě dál. A já mám pocit, že tady, kdybychom se dali na tu hlavní silnici, takže tady je... Tady jede šalina, nebo teda tramvaj. Jeď, šup. Tady jezdí. No, jsou tam koleje. No, ale nejedem přes centrum, no, takže to neuvidíme. Jak to, že do nějakých vybraných měst přidali tramvaje, lomeno šaliny, tak je fakt jako super, to je... Úplně to oživilo ty města, jo. Tak, a my už teda jsme tady v přístavu. Tam už můžeme vidět náš trajekt. Tak a jenom se... Já se teda jenom... No ještě tak až uvnitř. Ale musím se podívat, kam teda přesně tím trajektem jedeme. Protože ono to má tady víc cest. A my jedeme do toho Cagliari, OK. A z hůru na Sicílii. Tak, perfektní. Takže my si zabrzdíme hezky, vypneme si světla. Vypneme motor. Tak a jedem Cagliari. 14 hodin. Tak 14 hodin. To je akorát. Protože teď už čtvrtek 13.03. Krása, máme odpoledne. Já jdu rozsvítit světlo a budeme pokračovat v jízdě. Tak jo, takže můžeme zase pokračovat. Krásně. Tak zařadíme si. Odbrzdíme. Takže dorazili jsme na Sicílii. A teď hezky krásně přes celý ostrov nahoru. Tak. Ježiš, jaká Sicílie, já jsem úplně blbý, já jsem to teďka... Jasně, ty vole, ty to je Sardinie, ježišmarja. Tak to je zase postuda, tyjo. No já jsem to říkal. Nevadí, nevadí. Takže Sardinie, Sardinie, tyjo, Sardinie. Takže hezky vzhůru přes celou Sardinii. Už jsem zastavoval, zase jako... To bych jako zase nikdy neprojel, kdybych zastavil. Zase podívám ještě jednou. Jako... Hoši, sorry, ale... Já jsem fakt jako hloupý, jo. Co se týče Sardinie. Sardinie prostě. A pak je to Korsika. Jo. Jo. No. A jedem. Šup. Takže jedeme přes celou Sardinii krásně. Pane bože.
Máme krásný počasí, neprší, úplně bomba. Takový počasí je tady v Itálii úplně, úplně nejlepší, že on tak on všude samozřejmě. Ale teďka nám tady v Brně docela dost pršelo poslední dva dny, ale jako vůbec mi to nějak nevadilo. Já ten déšť jako občas mám rád, ale prostě tady k té Itálii, jo, se strašně hodí. Strašně jako hodí už tady tohle teplý slunečný počasí. Tak, ale my tady máme 50, takže nevím proč jedu 60, aha. Že mi tam neskočí žlutá. To ještě projedem. A je, jízda na červenou, no a už je to tady, 5300, super. No, ty jo, hustý palmy. No, nebudu komentovat, 5000. To jako OK to není, ale není to samozřejmě úplně nějaká katastrofa. Tak, ale já tady zpomalím, aby se nějaká katastrofa nestala. Tak, tady můžeme 70 a za chviličku teda už... Za chviličku budeme zatáčet doprava a... Vypadá to na dálnicu tady. Jo. Tak, teď jsme trošku omezili kamion za náma, ale snad se z toho úplně nezblázní, my za chvilku budeme na té 80 určitě. Sardinie, no. Ty jak vidím, tak tady nemají odstavný pruh. Taky taková zajímavost. Takže kdyby se nám něco stalo, tak máme prostě smůlu. No a tady už asi budou odstavné pruhy. Tady teoreticky kousek od nás bychom ještě měli vidět moře, ne? Nebo to... Asi ne. A už jsme asi daleko. Tak a zase pojedeme teda, jak jsem říkal, od jihu, od jižní části až na severní část. A tam už jenom kousek na té Korsice, ona totiž ani není velká, ale teda je pravda, že nám to tam možná bude chvilku trvat, protože tam přece jenom nejsou ty dálnice moc. A my, nebo je tam myslím jedna nějaká dálnice, ale my nepojedeme po ní, my pojedeme po okresních cestách, takže nám to možná chvilku bude trvat. Tohle bude možná malinko delší videjko, ale tak kdo se bude chtít dívat, tak se podívá, takže to asi úplně neřeším. Jinak ty odstavné pruhy tady fakt nejsou. Tady jenom vidíte vždycky po pár set metrech, možná po pár kilometrech tady vidíte tady tyhle tady ty jak to říct, tady ty zastávkový jak kdyby body. Což jako asi nevadí, ale když se tady někomu vysype auto, jak to musí být zajímavý, no. Jo, když by se někomu vysypalo auto tady, zákaz zastavení, OK.
A vlastně bychom se mohli taky podívat, jestli teda funguje ten adaptivní tempomat, jako mělo by to fungovat. Schválně až někoho dojedeme, jestli funguje, protože teďka máme na ten tempomat nastavený na 80. No ty, o to mě vůbec nenapadlo to otestovat. A to je třeba strašně dobrá věc, protože někdy ta umělá inteligence tady nefunguje úplně dobře. Není úplně inteligentní. A prostě občas oni zpomalí z ničeho nic, jo. Pak zase zrychlí. A toto furt musel člověk prostě hlídat. Samozřejmě člověk, co neměl ten tempomat vůbec. Teda tempomat. Tempomat máte vlastně furt, ale co neměl třeba to brždění, no jako ono celkově, když máte, počka, to asi bychom měli jako trošku, dobrý, to pomalu, člověk, co prostě používá ten tempomat, tak v ETSkách, tak si na to musel vždycky dát pozor, ale když někdo, že ho brzdil, tak prostě nezbývalo nic jiného, než šlápnout na brzdu. A teďka je to prostě úplně jako taky jednoduchý. Ale je taky dobrý, že tu možnost, jako že ta možnost jde vypnout, jo. To jo, že si prostě člověk pak může vybrat, co mu vyhovuje. A mě prostě upřímně vyhovuje ten adaptivní tempomat, protože ho mám i v autě, v osobním autě, a jsem na to fakt zvyklý. A dokáže to fakt jako samo až zabrzdit, jo, když to auto před váma nějak konzistentně zpomaluje. Jo, ne, že na to dupne, ale když prostě hezky zpomaluje a pak zastaví třeba, tak to aj zastaví, jo. Takže, jako fakt super. Jsem s tím spokojený s tou funkcí, takže jsem rád, že aj tady ve hře. Teď vidíme, že se to před náma trošku štosuje. Tak schválně uvidíme, jak auto zareaguje. A zpomalujem. Jo, počkej, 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 počkej. Ty vole. No, tak. OK. Jako ono to zpomalovalo. Tyjo, to je blbý odbočení teda tady, ale neříkám nic. Kam to je? To je k nějaké firmě. Jako ještě, že tam bylo místo, ještě tam nebyly ty svodidla. Je 40. Jako ono to zpomalovalo, ale pak mě přišlo, jak kdyby to prostě vyplo. OK. Tak. Funkce super. No jako ono to fungovat bude, jo, ale tak samozřejmě, že vám to naložený kamion nezabrzdí, že jo. Na fleku, to je jako jasný. A co jsem viděl ty videa releaseovací tady toho updateu, tak to nouzové brždění oni testovali ve městě z nějakých 30 za hodinu a jako zabrzdilo to komplet, no, ten drak, takže to bych chtěl taky třeba zkusit. Ale teda nevšiml jsem si, jestli měli návěs a jestli měli vůbec naloženo, to fakt nevím. Tak tady trošku pomaličku teda. Dobrý. A ten kamion se naklání. Já nevím, jestli je to reálný, ale jako asi jo, protože je pravda, že normální kamion v reálném světě by prostě takhle rychle nejel. Jinak tohle je od 1.46 nový AIčko, nový auto pro tu okolní dopravu. Měl by to být Mercedes GLS, nebo ne, měl by to. On to je Mercedes GLS. A od 1.47 by tady měla být Tesla model Y. Takže jako paráda, viděl jsem fotky nebo screenshoty. To je jako taky super, že doplňují ten vozový park pro tu okolní dopravu, protože z začátku v těch prvních verzích člověk potkával vlastně furt ten oktávku, Passata, a pár prostě dalších aut, Fabie. Vím, že ta Fabie je tady, jedničková Fabie tady je už snad z ETS jedničky. Mám pocit, že tam byla v ETS jedničce. To stejný oktávka dvojková. A do ETS dvojky přidali trojkovou oktávku.
a po nějaké době přidali Superba trojkovýho a je tady Superb dvojkovej? Jo, měl by tady být Superb dvojkovej. Nebo ne? Tyjo, tak teď si nejsem jistý, teda musím říct, ale ne, asi není. Ne, to si asi s něčím pletu. Vím, že je tady trojkový Superb, jak kombík, tak liftback. Ale jiný Superb tady asi nebude, teda. Já nevím, jestli je tady, teď jste viděli, jak se to hezky naklonilo, nebo hezky, hodně. Tady máme semafor. Ale asi se to jako naklání v reálu, no tak ono je totiž fakt pravda, že v reálu by prostě takový kamion tady nejel do takové zatáčky 80-90, no. No, nechci přijít o dalších 5 000. Jej, damane. Ale pěkný tady. Sardinie, Sicílie, ty jo. Sardinie. Ale nevím vůbec, jak to máme. Aha, my už jsme tady. Ty, tak to bylo rychlý. A ty mě pustíš, tak super. Ty, pěkný kruháč, takhle nadzvedlej, hezký. To je super. To vypadá pěkně. No, upřímně ta Sardinie tady vypadá teda fakt pěkně celkově ten ostrov. Pěkně je to udělaný, takže doufám, že to není naposledy, co tady jako projíždíme. Myslím si, že ještě bude hodně epizod, protože Eurotrucky mě prostě baví. To je nějaká uzavřená cesta. Porto. Tak a rovně teda chápu, že asi je nějaká ještě firma. Bychom teda se na něm dostali ještě tady. Ale ono totiž u těch přístavů vlastně bývá taková ta firma, kde můžete třeba odtam vést lodě. Třeba se těším aj, až budeme mít už jako víc peněz, že jo, a víc všeho. Tak, že si postavíme aj nějaký trak na tahání nadměrných nákladů. Jo, nějaký čtyřnápravový tahač, nějaký 8x4, nějakou Scaniu, tyjo. Nebo Volvo třeba, jo. Nebo i ten Actros, to je úplně jedno, ale prostě něco na tahání pořádných návěsů a budeme jezdit občas s nadměrem, tyjo. Tak, náš druhý trajekt dneska. Scania veze Scanii, hustý. Tak, my zase vyřadíme, zabrzdíme, vypnem. Podíváme se, kam teda my jedem. Jo, a tady pak můžeme do Španělska, to je super teda, jo. To je jako mimochodem fakt super, takže to určitě potom využijem. Ale teďka jenom 3 hodinová plavba hezky semka. Tak a už teda máme přítmí, ale já si myslím, že ono už to daleko jako není a on nám to ještě neukazuje, musíme vyjet z toho. Přemýšlím právě, jestli mám, já si teď nebudu vypínat to světlo, já uvidím, jak to bude na tom videu i vypadat. A pak se rozhodnu, jestli to třeba, jestli to v dalších dílech třeba použiju nebo nepoužiju. Nebo vy mi aj napište svůj názor do komentářů, jestli je tma v ETS-ku,
tak jestli mám vypínat to světlo tady v pokoju. Tak a jinak jsem se díval, je to jenom 59 km, takže to asi nemá cenu, protože to jsme za chviličku na místě. No a teda jsme na Korzice. Tyjo, tady pěkný přístav prostě. A tady už to vypadá tak jako exoticky. Nebo jak bych to řekl. Jak kdybych byl na dovolené. Tyjo, a ty lodě jsou teda tady fakt pěkný. Olala, pěkný, pěkný. A tady vše ty palmy a tohle, tyjo. Pěkný. Tak my jedeme tady teda doprava. A trošku se to tady štosuje. Toho levýho pruhu nechci jezdit. Zároveň teda nechci tady ani blokovat křižovatku. Ale blokuju. A tady už to asi... Jo. Na žlutou ještě... Co? Ještě nebyla červená? Ty vole, no tak to se nám prodraží. Se nám fakt prodraží. Tyjo, to prostě... Si tady vyděláváme jenom na to, aby jsme platili pokuty. No to je paráda, super. Super, super. Tak, tady jedem doleva. Tak toho jsem si vůbec nevšiml teda. No, padlo to dobře. Ale je pravda, že v takových místech, ještě možná trošku v tom Španělsku, ale tady na té Korzice nebo na té Sardinii, tak asi zažijem takový nejvíc ten dovolenkový vibe. No, budem cítit z toho místa. Protože tam, jak potom pojedeme to Švédsko, nebo Francii nahoru, Švédsko, Norsko a tak dále, tak to už jako moc dovolenkový úplně nebude, no. Ještě tam potom to Rusko, že jo, a všechno. Ty severní země tam prostě, tak to už prostě nebude hezký, tak jak tady, no. A bude to jiný zase, třeba navštívíme zase Tuskániu, že jo. Jo, ale tady je to prostě pěkný. Jako neříkejte mi, že ta hra nevypadá dobře. Ta hra prostě vypadá úplně úžasně, tyjo. Tak a my už se teda fakt blížíme na vykládku. K vykládce teda. A všude tady mají teda kruháče, to je... Je zajímavý. Jako kruháče urychlují průjezd vlastně tou křižovatkou, ale jako jak jde, no. Protože když je to prostě na místě, kde jenom z jednoho směru jezdí strašně moc aut, tak ten kruháč je ve finále jako nevýhodný, no. Stejně zajímavý, že v ETSku můžete potkávat hodně takových zastávek nebo autobusových terminálů, který jsme tam mohli vidět napravo. To vlastně máte skoro v každém městě. A není to vlastně nijak využitý. Jo. Ty terminály jsou úplně prázdný. Nestojí tam lidi, nestojí tam autobusy. Že by tam třeba AIčka jako autobusy zajížděly, jo. To by bylo super. Nechápu, proč to třeba tak není, že by tam zajeli, obsloužili zastávku, nebo i kdyby se tam jenom otočili. Ale že by to mohlo být taky takový zajímavý, že by tam prostě jel autobus, tyjo. Ježiš, jsem vypl úplně světla. Tady teda jsou dobrý serpentiny. No právě by mě zajímalo, jako jestli SC Software má s těma autobusovýma zastávkama jako něco v plánu, no. Nebo jestli
Jestli třeba něco bylo v plánu a zešlo z toho. Já jsem dřív četl o nějakým autobusovým simulátoru od SCSK. Byly o tom nějaký spekulace, jestli si teda bude nebo nebude. Jestli to mělo být nějak Eurobus simulátor nebo něco takového. Euro Coach simulátor, něco takového jako dálková doprava. Ale nevím. Počkat, nebo jsem se díval, 27 km, a ono to trvá, no. Tyjo, ale tady je teda, jak by řekli v angličtině, pitch black, jo. Jako pitch, ne, jo. Pitch black, jo. Tady je teda fakt tma. No. Já odbíhám pořád od tématu. Četl jsem o nějakým autobusovým simulátoru, který by snad měl být i propojený prostě s ETS, s Eurotrack simulátorem, a měl by právě využívat tady ty stanice, jo, co jsou v těch městech, ty zastávky a tak dále. Protože fakt jsou v Eurotrack simulátoru dvojice od vzniku Eurotrack simulátor dvojky. A nikdy jsem neviděl jejich využití. Je pár módů, který z toho udělají jakoby autobusový simulátor. Že tam vyzvedáváte vlastně autobusem jako náklad, což jsou cestující. Takže jako jo, aspoň takový uplatnění to našlo, ale oficiálně od vývojářů to vlastně nikdy nenašlo uplatnění, tady ty místa, tak takový zajímavý. Protože do každého nového města tady ty autobusové zastávky oni jako přidávají. Do každého nového města, myslím z nového DLCčka. A i co se týče nějakých reworknutých měst, tak ty autobusové stanice tam jsou taky, mám pocit. A oni jako ty stanice jako nejsou vůbec škaredý, takže mě právě zajímalo, jestli s tím někdy jako počítaj něco dělat. Nevím. Tak, my už jsme se dostali do našeho cílového města. Město Calvi. Tak a vypadá to, že my jedeme hned tady doprava. Tyjo, já se vám nezapnul vůbec kameru, tak to se omlouvám, to jo. Jdem tady hned doprava. Tyjo, to by mě zajímalo, jak dlouho, no asi od toho trajektu, no, tak. No, není tak hrozný, ale nesmí na to zapomínat, tak sice to tady mám furt na to přepínání, ale zapomínám na to, no, tak čemu mě to potom je, že? Tak, my tady hezky si takhle nadjedem, máme docela jednoduchý parkování. Tak já si teda myší jenom takhle dám pohled. Tyjo, co uděláme to bez nějakého vyrovnání? Jako asi spíš ne, ale můžu se o to pokusit. No i když člověče, tady jenom tahač srovnáme. Asi jo? No pecka úplně. Tak, zabrzdíme. Vypneme světla. Ten volant pořád svítí. Asi jo. Zajímavý. Tak, zase tu kameru vypnu. Tak, my si krásně odpojíme návěs. No úplně perfektně jsme to teda dali. Takže máme 365 tisíc. Jsme úroveň 6. Pokračovat, my si tady teda vylepšíme něco, dáme si možná ten křehký náklad. Dáme si křehký náklad. No a teda úspěšně jsme dojeli, došel nám tady nový mail. Nové speciální přepravní mise. Super. Takže z Barcelony je nová zakázka pro speciální přepravu. No tak paráda. Už jsme si jednou mohli dát, i když ten díl teda s tou speciální přepravou neměl moc úspěch, ale
Já si myslím, že do budoucna to třeba bude lepší a budete mít o to zájem. Tak jo, takže to by bylo ta pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, bylo takový delší, možná trošku záživnější, bych řekl, jo, protože jsme poznali nový města, poznali jsme plno novinek, co nabízí tahle verze 1.47. A tak, takže ještě jednou doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, případně odběr pro další videa. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.